Takže nazdar lidi, vítám vás u dalšího videa. Dneska tady máme další video z OMSI 2. Máme tady dneska autobus Solaris Urbino 3. generace 12-metrový, takže solo verzi. A pojedeme dneska zase v Kojeticích, protože se vám Kojetice u mě na videích docela dost líbí. Takže pojedeme zase v Kojeticích a dneska tady máme noční linku 9, kterou pojedeme dneska až do Žlípku. Pojedeme do stanice ve Žlípku a pojedeme tady z železniční stanice Kojetice. Jede vlastně po celou dobu po trase linky 3 až do autobusového nádraží a tam už jede dál po trase jako linka 6 do té smyčky ve Žlípku. A samozřejmě teda nebudeme obsluhovat takový ty zastávky, které jsou, jak bych to řekl, který občas prostě jsou v tom jízdním řádu, občas ne, obsluhují jenom některé spoje, to znamená nepojedeme třeba k nemocnici pojedeme, ale nepojedeme k domu pro seniory a nepojedeme ke střední škole. Ale mám pocit, že k nemocnici normálně jedeme. Máme tady, to je Penny Market, takže dokonce nejedeme ani k nemocnici. OK, tak to jsem si myslel, že jedem. No nic, takže už to asi nebudem protahovat. Musím teda posunout čas, ale máme 23.35 odjezd a můžeme jít na to. Tak, my máme teda za minutku a půl odjezd už, takže si můžeme nastartovat. Tak, nastartujeme. Tak, rožneme si tady v salonu hezky. Tak, hlavní světla. Odbrzdíme, zařadíme. A můžeme vyrazit. Autobus je teda volně ke stažení, budete ho mít samozřejmě v popisku videa. Je vlastně z té velké modifikace z toho polského Megapacku. Jsou to vlastně originální modely, byly od Altera. A Poláci je upravili, mám pocit, že to jsou Poláci, ale myslím si, že jo. Takže úplně super a fakt ty autobusy jsou úplně krásný a je tady hlavně hrozně moc verzí, jo, takže je to fakt parádní. Funguje tady úplně krásně poptávka dveří, takže teďka jsem hezky aktivoval poptávku. Nám už to tady hezky pípá ten odjezd. Aktivoval jsem poptávku, otevřely se přední dveře, teď deaktivuju a hezky se zavírají. Fakt ta poptávka tady funguje úplně skvěle. Upřímně nevím, jak tady bude dneska fungovat hlášení. Nevím, jestli to ty autobusy mají automatický, to samozřejmě uvidíme. Já jsem tam totiž na tom Ibisu navolil jsem tam nějakou možnost, tady jsem vypl tady tohle prostřední tlačítko. Upřímně, nebo teda aktivoval jsem to prostřední tlačítko, takže nevím. Teď jsem to třeba posunul sám, tak uvidíme. Hamplova, příští zastávka Bavlnářská. A tady jsem měl asi teda... Jo, počkat, já jenom myslím, to mám jako dobře. Hamplova. Jo, mám. Aha. Dobrý, já jsem myslel, že jsou nastavení. Já jsem myslel, že jsou na znamení tady ty zastávky. Dobrý. Ale v tom případě to znamená, že jsem si tam teda aktivoval asi to manuální hlášení, což je úplně super. Takhle jsem si to úplně představoval. Nechci to já zakřiknout. Doufám, že ten autobus teďka nezačne ty zastávky hlásit sám. Tak tady si nebudeme cpat a hezky počkáme. A
A dal jsem si teda verzi toho Solarisu, jak jsem už říkal, 12-metrovou, třídveřovou a máme tady palubku Moky. Takže palubka Moky a máme tady motor DAF, ještě je tady na výběr motorová verze Cummins. A my to teda máme ten motor DAF spřežený s převodovkou Void. A je to teda Euro 5. Pak je tady ještě na výběr verze Euro 4 a Euro 6. A já jsem si dal tu Euro 5, protože na ní je právě ta její nátěr, teda repaint, který vám ještě ukážu tady v zastávce. Nikdo s náma nejede. Já jenom to posunu teda. Bavlnářská. Příští zastávka. Průmyslová zóna. Jenom teda se podíváme zvenku na ten autobus. Jo, je to na hypoteční banku. A je to teda originální, nebo originální. Vlastně jo, tenhle repaint je přibalený ke kojeticím, jako k mapě. A vypadá jako fakt pěkně. Ještě jsou tam na výběr dva další repainty, přesně na ten autobus. Já jsem si vybral tenhle. Tak, můžeme jet dál. Jinak teda musím říct, že tady s tímhle autobusem se tady fakt jezdí úplně pohodlně, protože je to fakt jako úplně skvělý. Jo, a i vlastně ta poptávka těch dveří, to funguje úplně báječně, teda. To jsem úplně rád. Člověk to může aktivovat. Zvenku si můžou lidi navolit dveře, zevnitř samozřejmě taky. A dokonce i přední. U hodně modelů bývá, že si můžou navolit jenom zadní dveře. Ale tady jsou i přední volitelný, takže úplně super. Tak jenom teda nevím, jestli minus jedna znamená, že máme zpoždění. Já se schválně podívám. Tady teď máme 30. Já se jenom podívám, je 23.39. Jak to tady máme, průmyslová zóna, takže máme zpoždění minutku, ale to vůbec nevadí, protože nám to tady bude asi ubíhat jako docela dost rychle. A na ní nikdo moc nepojede určitě s náma, protože je půlnoc, jo. Tak tady máme stopku. Vlevo je garáž. Kojetice. Tak a dokonce nám tady někdo i stojí na zastávce. Tam teda nemůžeme úplně moc najet, protože jinak bychom se nevytočili. A teda překvapilo mě, že si tady můžu tak hezky jednoduše navolit teda to manuální hlášení. To je fakt mě super. To mě hodně v autobusech jako chybí, no. Že si prostě nemůžu navolit manuální hlášení. Protože právě tady na tomhle typu hlášení, jako je třeba tady nebo v Praze, tak to funguje samozřejmě tak, to asi všichni víte. Že to hlášení byste měli zapnout před zastávkou, na kterou přijíždíte. A to prostě v hodně autobusech není. V hodně autobusech je automatické hlášení samozřejmě dělané tak, že člověk vyjede ze zastávky a potom se mu ohlásí jakože následující zastávka. No, což tady vlastně jako moc nefunguje. Málem jsem najel na obrubník. Masarykova třída, sídliště. Příští zastávka na Příkopě.
Hlavně je to prostě fakt taková pohodička. Já to mám i docela dobře vlastně nastavený na tom volantu a nepoužívám na ovládání autobusu více jak vlastně 4 tlačítka. Mám jenom na levém pádle mám blinker doleva, blinker doprava na druhém pádle. Tady mám poptávku na dveře a tady tlačítkem X neboli křížkem tak ovládám hlášení. Tyjo, ten se rozjede. Takže právě proto já jsem si totiž musel přeinstalovat bohužel celý počítač. Měl jsem tam nějaký vir, takže jsem všechno stahoval znova a vůbec třeba nechápu někteří, co neumějou najít prostě objekty. Zapomněl jsem zastávku. Nechápu lidi, co neumí najít objekty, protože je to fakt jednoduchý. Já jsem si... Už šetříme i na světle, jo? Co, teď svítím. Tak já mu asi rožnu i... To je u mě tady to světlo. Jak moc mě to bude, ale... Tohle nechám. Aha. Jo, to je takhle. Aha, tak já jsem měl rozsvícený jen trošku. Dobrý, nevadí. Chtěl jsem říct, že nechápu, že si někdo neumí prostě stáhnout objekty. Nebo hodně lidí s tím má problém. Ale je to jenom o tom prostě googlit. Jo, googlit, googlit a googlit. O ničím jiným to není. Já jsem měl během 2 až 3 hodin, co jsem do toho jako investoval čas, tak jsem měl stažený prostě všechny objekty, jak k mapě Brno-Líšeň, tak třeba ke Středočesku, jo. Já tam mám hodně rychlý internet, takže jsem měl všechno stáhlý úplně za chviličku. A i když to byl prostě balík, gigabajtový nějaký balík objektů nebo mapy, tak jsem to měl stáhlý prostě za chviličku. Stahu nějakých 112 nebo kolem 100 MB za sekundu, takže gigabajt mám prostě za 10 vteřin, ale... Takže dobře, i to mě trošku zrychlilo úplně všechno, ale jinak prostě to hledání těch objektů je úplně jednoduchý, jo, takže vůbec se toho nebát. Náměstí. Příští zastávka Cíglerova. A dokonce, když mě OMSI MapTools vyhodil chybu, že mě chybí nějaký objekt a nenašel jsem ho ke stažení prostě nikde na internetu, tak jsem jen tak jako ze srandy zkusil ho najít prostě v počítači, jo? Normálně ve vyhledávání ve Windowsu, tak jsem to jako zkusil najít. Samozřejmě ten objekt mě to našlo, akorát byl prostě v jiné složce, tak jsem ho přesunul do té složky, kde ho chce, odkaď ho chce tahat nějaká určitá mapa. A úplně krásně mě to jede. Nemám s ničím žádný problém, takže vůbec se toho nebát. Je to fakt jako jednoduchý. A k většině tady těch map, jako jsou Kojetice, Středočesko, pak jsou tam Opatovice, Knínice, jo, linka 251. Ke všemu jdou krásně najít objekty a vůbec nic se nemusí jak Bůh ví, jak řešit. Tak, my jsme teďka projeli náměstí. Tady je taková nepříjemná zatáčka a naštěstí nám tady nestojí blbě zaparkovaný auta. Takže my tady můžeme krásně takhle kolem té zítky. Občas je to tady fakt docela natěsno, zvlášť když tady člověk jde jako s kloubákem. Tady musí člověk dávat přednost vlastně i zprava, i když je doprava, protože tady taky se blbě s tím autobusem člověk vytočí. Ale v tomhle mě zase ty Kojetice baví. Nebaví mě teda linka 6, která vlastně jede do té smyčky Masarykovo sídliště tam jako rovně. A to mě teda vůbec nebaví, protože tam ta mapa je taková holá, ale to už jsem asi několikrát říkal. Teďka Cíglerova, máme teda 3 minutky zpoždění, takže
Teď tady mezi Cíglerovou a mezi Penny Marketem. Mám pocit, že to je Penny Market. Tak se budeme snažit to trošku nahnat ten čas. Tím, že nezastavujeme v té nemocnici, tak to asi bude docela jednoduchý. Cíglerova. Příští zastávka Masarykova třída Penny Market. Dobrý den přeji. Já teda upřímně nevím, jestli náhodou všechny zastávky tady nejsou v nočních hodinách jako automaticky na znamení. Ale je pravda, že mě to stihnem. Že tady jako žádná zastávka na znamení zatím nebyla. A myslím si, že ta zastávka za tím nádražím, to je myslím ta Hamplova, tak tam je normálně na znamení. A teď nám to hlášení jako nehlásilo nic, že by bylo na znamení. Takže vůbec netuším. Ale já prostě všude radši zastavím. Tak, tady máme 60. Strašně rád bych stihl ten semafor. Tak nic. To bych asi chtěl moc. Tak si tady chvilku počkáme. To je takový divný, teďka je to rovně vlastně neobsluhovat tu zastávku nemocnice. Jo, tady bychom normálně jeli doprava. Je to fakt takový zvláštní, ale tak... Když to tady tak je, nám to jen ulehčí práci, nebo mě to ulehčí práci, protože to nemusím zajíždět. A máme teda 3 minutky zpoždění, jo. Přitom jako furt jedem, no. Ale ona je totiž pravda, že... Tady ty jízdní doby jsou teďka asi docela drsný. Skrz to, že nikdo nejezdí. Možná i to je důvod, proč si jako myslím, že ty zastávky jsou všechny automaticky jako na znamení, no. Tady ty serpentiny, nebo tady ta smyčka taková. Bože. Sorry. Vezete lidi, ne, to by... Tak ta mě moc upřímně nebaví, protože to je taková táhla, a to už jsem určitě říkal už v tom minulém videu, který jsme jeli s Urban Vejem. Jinak jeden fanoušek na Discordu mě upozornil, že na Urban Vej vyšel nový update. Vůbec jsem ani o něm nevěděl. Takže děkuju moc za upozornění. A ten update je docela rozsáhlý. Já už jsem ho teda viděl, už jsem ho i zkoušel. Autobus celkově mně přijde takovej najednou líp zpracovaný, hodně věcí se tam opravilo, ale není to zase úplně jako pecka, která by z toho autobusu dělala bůh ví co propracovanýho. Ale třeba to topení tam nějak poopravili. Všiml jsem si, že ten autobus aj dobře už startuje. Že to jako netrvá půl minuty, než ten autobus nastartuje. Ale jediný, co je škoda, tak Marviho, ta úprava dopravního podniku města Brna od Marviho, tak teďka už na té verzi 1.2 nefunguje. Takže bohužel budeme muset počkat, než třeba Marvi to zase opraví, protože jsem si s tím chtěl zajet na mapě Brno-Líšeň, ale budeme muset počkat. Olomoucká. Příští zastávka. Autobusové nádraží. Tak, tady nikdo, takže můžeme zase jet. A jinak od Marviho jsem viděl, že on připravuje brněnskou verzi
18-metrovýho Urbanwaye, takže na to se mega těším a to úplně plánuju vzít, až to vyjde, jestli to teda samozřejmě vyjde, nemůžeme to říct na 100%, jestli si to Marvin nechá jenom sám pro sebe, ale díky tomu, že vydal v minulosti už ten Urbanwaye 12-metrovej, tak si myslím, že to vydá taky. A to vezmu na mapu Brno Líšeň a pojedu s tím linku 78 ze Slatiny? Ne, z Židenic. Židenice nádraží až Modřice Olympia. Takže na to se hodně těším. Autobusové nádraží. Přímě nevím, jestli zastavujeme tady. Jo, tady. Já jsem nevěděl, jaký nástupiště. Tak, někdo nám nastupuje. Jak jsme vlastně plní? Aha, tak nic moc, no. Je, teď jsem něco zmačkal. Jo, tady, výstražáky, dobrý. To jsem původně chtěl vzít tady kloubový Solaris. On součástí toho balíku repaintů z Kojetic, tak je i vlastně na ten 18-metrový Solaris repaint SK, takový ten shadow oranžový klasický. Ale nakonec jsem se rozhodl, že vezmu tady solo verzi, protože většinou jezdím s nějakýma kloubákama na videích. No a ještě jsem tak udělal, protože jsme fakt jako jsme spíš prázdní, než plní. Tak, tady Palachova. Příští zastávka Palisády. A Palisády, to doufám teda je, ještě se radši podívám. Kde to máme? Tady Palachova, Palisády a u synagogy. Dobrý, takže nezajíždíme fakt tomu DPS Kojetice. Neboli dům pro seniory Kojetice. Autobus je trošku línější do kopce, ale jako za mě to není zas tak hrozný. Akorát člověk nesmí šlapat hned jako takhle úplně play plyn tomu dát, protože pak to jako nesmyslně podřadí úplně do vysokých otáček a pak to zase hned zařadí, takže to je takový jako nesmysl za mě. Prostě jenom tak jako zlehou linka na to šlápnout. A ono si to buď to trošičku podřadí, nebo to udrží hezky ty otáčky, takže ale dá se s tím fakt hezky jezdit. Palisády. Příští zastávka u synagogy. Jinak jste si asi mnozí mohli všimnout toho, že mám trošku upravený hlášení. Je to vlastně o tom, že já vlastně oznámím tu zastávku, ono to přečte aktuální zastávku a hned to řekne následující zastávku. Vlastně po vzoru pražského hlášení. Jo, kdežto v originálních Kojeticích to je tak, že to ohlásí zastávku aktuální, chviličku to počká, jakmile tu zastávku jakoby obsloužíte a pak to hned ohlásí po nějaké době, třeba po 15 vteřinách, to ohlásí příští zastávku. Tak, nikdo, že můžeme jet. Jo, takže jsem si to upravil, protože tam je trošku nesmysl, mně se to zdá jako nesmysl prostě tam mít nějakou časovou rezervu mezi ohlášením aktuální a příští zastávky, protože člověk prostě tu zastávku obsluhuje po každé trochu jako díl nebo jako jinak, jo, časově. Občas mám trošku čas, tak tam prostě na té zastávce stojím třeba půl minuty, v
ten moment se mě už ještě při otevřených dveřích ohlásí příští zastávka, což jako působí trošku divně. Takže proto jsem zvolil tady tuhle cestu a normálně přes audioprogram jsem si tu mezeru mezi tím hlášením aktuální a příští zastávky akorát jsem si ji vymazal. Ono je to totiž v jednom zvukovém souboru. Jo, akorát na stažení to... Počkej, hochu. Tady jsem si trošku najel jak blbec. No, budu muset na ten obrubník najet asi, jo. No, dobrý. Jo, takže jsem si to upravil. A na stažení to dávat já nebudu. Příští zastávka Gorkého. Myslím si, že to není bůhví jak složitá práce, kterou by nezvládl kdokoliv jako z vás. A nevím, jestli takový upravený součástí originální té mapy můžu vůbec dávat jako někam ke stažení, takže... Už se mě na to někdo ptal v komentářích, ale bohužel teda nebudu to dávat, nechci mít nějaký problémy v naší české OMSI komunitě, takže asi tak. Tak, my jsme hezky tady obsloužili zastávku Poliklinika. Tady je to taky hodně zajímavý a tady se to dokonce rozděluje. My, jak jsme to teďka obkroužili, zase jsme se otočili o 180 stupňů a jeli jsme dalším, nebo tím dalším směrem. Tak ještě když tady máte kloubovou verzi autobusu, jedete linku 6, tak v jízdním řádu jsou přímo určený spoje pro kloubové autobusy a ty obsluhují jinou zastávku, ne tady tu zastávku Gorkého, která se nachází hned tady vpravo na ulici, ale obsluhují jinou zastávku. Já upřímně nevím, jak ta zastávka se jmenuje, ale oni se vlastně neotáčí o 180 stupňů, jak jsme se otočili my, ale zabočují tam doleva a tam vlastně je jiná zastávka. Teď fakt nevím, jak se ta zastávka upřímně jmenuje. Ale taky taková zajímavost téhle mapy. Já jsem to vždycky jezdil tady prostě tady do té zastávky Gorkého, fakt jsem vůbec nevěděl, že tam něco takového je. Taková výjimečnost vlastně pro spoje s dlouhýma autobusama. Je to tam z toho důvodu, že ty kloubáky by se tam nemuseli otočit, ale je pravda, že já jsem se tam vždycky s každým kloubákem úplně v pohodě otočil. No a pak jsem jednou jel tady právě do zastávky Gorkého, ale pak se mě to, že ho v OMSI nepřeplo ta zastávka, že jsem mu projel, takže mě nabíhalo zpoždění. No pak jsem zjistil proč, no. Příští zastávka Pod Hájem. No a vy se na tu stejnou trasu napojíte vlastně tady za chvilku bude křižovatka, tak si to ukážem. Jo, tady bych přijel zprava. A tady jsou ty zastávky, které obsluhou ty kloubové autobusy místo zastávky Gorkého. Ale není to zastávka Gorkého, jmenuje se to jinak. Ale upřímně teď nevím jak. Tak, ty tady hochu jezdíš furt a furt po kruháču. Dobrý. Tak, odbyla nám přesně půlnoc. Ale jako jezdí se to fakt dobře. To je úplná pohodička. Ani není taková doprava. Všechno se dá krásně stíhat, i když teda dobře, je pravda, že máme 4 minuty zpoždění, jo. Pod Hájem by bylo určitě na znamení, to je vždycky, takže já si myslím, že ty zastávky budou automaticky prostě všechny na znamení v noci. Ale nevím to jistě, tak budu radši zastavovat, ať nejsem za blbca.
Tak, tady bychom vlevo odbočovali ke střední škole. Ale my to teď hezky tady celý projedem. A zastavujeme teda až tady. Jiráskova. Příští zastávka Pilova. Tak, tady takový lehčí stoupání. A už tam budem. A tady ta čtvrť se mě taky v Kojeticích hodně líbí. A celkově ty Kojetice, tyjo, jsou prostě fakt pěkná mapka. Člověk si tady fakt hezky zajezdí. Tylova. Příští zastávka Komárovská. Tylova je třeba taky po každé na znamení, takže to fakt bude na znamení všechno, a to už je jedno. Už to dojezdíme tak jak jedem, takže už to nebudem řešit. Jo, teď třeba to zrychlovalo jako docela pomalu ten autobus, ale nemačkal jsem víc plynu, protože to by to podřadilo, takže jsem to tam hezky nechal, ten plyn ve stejné poloze, a ono to prostě sice pomalu, ale hezky plynule to zrychlilo. Tak, tady nic nejede zprava, takže můžu si hezky takhle nadjet. Příští zastávka Třebešovská. Tak, opět nikdo. Co ty, pustíš nás? Ne, nepustíš. Jasně, no. Tak, a Třebešovská je naše poslední předposlední zastávka. Pak už bude teda smyčka ve Žlípku. Nějak jsou tady dvě verze, tady vlastně téhle noční linky. Jedna je takhle, tady ta dlouhá, že se jezdí od toho nádraží, od té železniční stanice až do toho Žlípku. A pak je druhá verze, která jezdí jenom jak linka 6 vlastně, akorát bez těch přídavných zastávek. A ta jezdí vlastně jenom s autobus, vlastně ne, říkám blbost. Není jak linka 6 vlastně jezdí z Masarykova třída, z Masarykové třídy sídliště. Ale ta linka 9, ta kratší verze, tak jezdí z autobusového nádraží do Žlípku. Jo, to jsem řekl blbě. Tyjo, já jsem neohlásil zastávku, jsem dobrý. Tak, a pokud se nemýlím, tak tady máme 30. A to je, myslím, ten 15 tun. Upřímně nevím, jestli ten autobus má 15 tun. Fakt jako netuším. No. Ale určitě, takže prostě pojedem tou 30. Těch 5 minut stejně už nikde nenaženem. Jinak v první verzi tady, nebo v prvním vydání tady té nové verze, kde se objevila linka 6, tak v tom prvním vydání tady byly hrozně vysoký tady ty zpomalovací prahy, které jsou tady po téhle ulici.
byly strašně vysoký, byly vlastně úplně až na úroveň toho chodníku. A to se vůbec nedalo jako přejet, jo. Nebo dalo samozřejmě, a to člověk musel zpomalit tak na 5 km v hodině. Pak v nějaké další verzi tak to opravili a dali tam tady ty nižší a ty jsou daleko lepší. Protože stejně to pořád tak jako zhoupne ten autobus, ale už to není takový katastrofální. Ve Žlípku. Konečná zastávka. Prosíme, vystupte. Tak, podíváme se, už nám tam nikdo nesedí, takže můžeme hezky zasnout. Zavřeme dveře. Tak, a posuneme se dál tady do smyčky. Já bych to dal jenom takhle. Tak. OK, takže my si vypneme světla. Možná si necháme takhle jenom parkovačky. Zaparkujeme, teda zabrzdíme, dáme tam neutrál a vypneme motor. Tak, otevřem si ještě přední dveře a venku autobusu se s váma rozloučím. Tak jo, takže to by bylo z tohohle videa všechno. Já doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud ano, zanechte samozřejmě like a dejte odběr pro další videa. Já se s vámi loučím a u dalšího videa zase ahoj.